Zdraví vás, jmenuji se Tom, jsem člen týmu Open Team a můj nick na YouTube je Irahovne, ale takhle mi nikdo neříká, říkejte mi Tome prostě. Tady vidíte náš Open Team, tady jsou všichni členové Sklovy, teda ten už vlastně není, ten nějak nechce být. Tohle je Krvkin, to je zakladatel. Tady to jsem já. 73 subs a chtěl bych víc. Tady je můj kámoš Lukyfa007, můj nejlepší kámoš. A tady je, to myslím, že je Honza, s ním jsem se ještě moc neseznámil. No takhle a hotovo. Jinak, na můj channel se kouknem. Prostě vidíte, že já opravdu ty LPčka točím. Tady točím s tím Lukyfanem a tady mám Call of Duty 4, Minecraft, Mafia 2, tady jsem hezky upravil seznam videí, vidíte? No, tady jsou moji oblíbení let's playeři, Marty a td. No. A jinak jsem vám chtěl ještě ukázat teda. Tak něco v mém kompě, hele, dívejte. Tady mám samý programy, který používám, vidíte. A jestli chcete dělat tady v tom Open Teamu, aby jsem natočil nějakou hru, tak tady koukněte do mý složky hry. A tady nějakou vyberte, tady Assassin's Creed Revelations, Assassin's Creed 1, Call of Duty Black Ops, multiplayer, ten mi momentálně nejde. Call of Duty Black Ops, Call of Duty 4 Modern Warfare, to je multiplayer, tady mám single player, Counter-Strike, GTA 4, GTA San Andreas, Mafia 2, Max Payne, Minecraft, Modern Warfare 3. No to jsem chtěl říct, že bych to právě chtěl točit, jenže mě tam chybí lokalizace a ten můj kámoš Lukyfa007, prostě Luky, že mi zítra na ulož to upne ty lokalizace, má 300 mega, no a rozchodím to. Tady Nostale, to já nehraju, to hraje můj kámoš Petr. A tady je Saints Row The Third. To mě moc jako nebaví, je takový spíš ulítlý, takový prohypízáky, jako znáte, to ne. Tady je GTA San Andreas Multiplayer, to mi jde, koukejte. To tady s Krvkinem někdy spíš točím. No a tady je Sniper Ghost Warrior, to jsem nainstaloval, myslím, včera. Je to hodně dobrá hra. A tady, to jsem dostal k Vánocům od kámoše, to je Tomb Raider. Já nevím, jak se to jmenuje, myslím, že Dark, nebo já už nevím, to neřešte. Prostě je to, tak mě to docela baví, ale nejradši bych udělal LP na to Modern Warfare 3. Ano. Že to je asi všechno, takže se ještě kouknem na Open Team. Jak jsem říkal, teda, ne, teď vám chci ještě říct jednu věc, že prostě my jsme, tady jsme hodně členů, že jo, to je takový kanál náš. A každý, jestli někdo udělá video, tak se podepíše, třeba tady Krvkin, to je zakladatel. A když udělá nějaký video, tak do závorky napíše Krvkin. Tady třeba Honza, tak napíše Honza, tady Luky, tady napíše Luky. A já Tom tam vždycky píšu tam vždycky Tom. Ale účet na YouTube mám Irahovne. Takže nezapomeňte dát subs hlavně. A tady prostě já jsem si ještě nedal odběr, tady z toho Mix Let's Play si nahodím. No. A jinak to je asi všechno. Já se s váma loučím a čau.